Čau lidi, vítám vás u nového videa, vlastně u prvního videa na tomhletom kanálu na Červené pilulce. Já vám teda musím hnedka z kraje říct, že jste úplný makoři a blázni, že jste tam zvládli vlastně za necelý týden, nebo já nevím ani kolik to je, skoro 4000 subscribe dá. To je jakože fakt masakra, to jsem absolutně nečekal tuhletu vlnu. Já jsem si říkal, tak jako bylo by dobrý, bych tam nazbíral tu tisícovku, jako, jo, než tam postnu první video. A vy takhle, jako hej, fakt masakr. A mimochodem teda mám i obrovskou radost z těch komentářů, které byly pod těma posledníma dvouma videama na Live More, kde jsem mluvil o tom atentátu na Trumpa, kdy fakt jako začíná mít ten pocit, že lidi se jakože fakt probouzí a tak jak prostě, když jsem o něčem točil takhle třeba před těma 4 rokama, když začala korona a takový, schytával jsem hlavně hejty, a tak teďka musím říct, že se to úplně otočilo za ty 4 roky a teď tam byly samý pozitivní komentáře a fakt jenom pár jedinců, který napsali nějaký nesmysly úplně prostě mainstreamový a který jsou lehce vyvratitelný, takže fakt vám za to děkuju, za tuhle tu podporu, je to hrozný nášup. Já se rozhodně nechci nějak rozkecávat, protože prostě téma dnešního videa je daný, nicméně abyste věděli, co vás tady čeká na tomhletom kanále, tak za prvý bych asi chtěl se tady vyjadřovat takovým nějakým jakože aktuálním věcem, říkat, uvádět věci na pravou míru, protože spousta věcí mainstream prostě záměrně neřekne nebo přetočí, interpretuje úplně jinak a já nevím co všechno, takže vám bych chtěl ukazovat tuhletu věc. Já teda osobně se zaměřuji, jakože fakt mě moc jako nezajímá česká politika nebo ta česká politická scéna nebo obecně ta evropská, protože mám na to názor a myslím si, že za poslední 4 roky se ukázalo, že asi ten názor mám jakoby v tomhle tom správný. A ten názor je, že ta naše česká politika není až tak úplně jakoby zásadní pro nás, že stejně se to peče všechno někde úplně jinde a že jenom tahle ta lokální je tady jenom tak jako pro iluzi, aby jsme měli pocit, že se jako něco tady děje a že máme nějakou svoji vlastní autonomii, ale myslím si, že jsme fakt za poslední roky svědky toho, že to, co se upeče někde tam Evropská unie a takový, tak to tady máme. Takže já teda moc úplně jako to Česko nesleduju, hlavně mě zajímá prostě ta Amerika, že jo, logicky, když jsme tam roky žili a myslím si, že hlavně prostě jakoby to globální dění tady na té úrovni, jakože Amerika a ten, ty velký velmoce, tak že jo, ty prostě určují to, co se bude dít a to, co se děje. Takže jenom byste věděli, že tady asi úplně bych musel fakt do toho asi hodně zabřednout, abych se tady mohl vyjadřovat nějakým věcem, co se dělo třeba v Česku nebo tak, protože fakt to nějak úplně extrémně aktivně nesledu. Další věc, co jsem vám chtěl jenom říct, tak říct vám, že jste viděli v tom minulém videu tohleto tričko s Trumpem, Murika, a psali jste mi do komentářů, do zpráv, kde jsem to tričko sehnal a kde prostě jsem ho koupil, že ho chcete taky. Tak já jsem si ho dělal ten design a tiskl jsem si ho sám, takže v tiskárně, která nám tiskne normálně merch, takže dal jsem teda výzvu na Baluminati na Instagram, že si někdo to tričko chce, že zrovna jako objednáváme textil, takže není problém to tam přihodit a ty vole, asi 20 z vás si objednalo trička, mikiny, dokonce tam byla jedna holka, z toho jsem byl úplně vyřízený, jakože i holka bude nosit tričko Trump. Takže masakr. Kdybyste náhodou chtěli, protože tady je spousta lidí, co mě asi nesleduje na Instagramu, tak kdybyste náhodou chtěli, tak prostě běžte na Instagram nebo napište někde na Facebooku, na e-mail a můžeme to třeba ještě nějak rychle to tam zkusit přihodit k této objednávce. Sice už je zadaná, ale možná by to ještě třeba šlo. No, mimochodem asi 2 nebo 3 lidi si tam objednali tričko, že chtějí s tou fotkou, s tou ikonickou bezprostředně po tom atentátu. No, takže není problém. No, ať se nerozkecávám, téma dnešního videa je jasný. Vy jste asi možná čekali, že dnešní video bude o tom, že budu mluvit nějaký novinky ohledně toho atentátu. Mám to v plánu točit asi zítra, ale záměrně jsem to odkládal až do pondělka. Teď je tedy dneska sice úterý, ale záměrně jsem to odkládal do pondělka, protože v pondělí v 10 ráno vypovídala před komisí ředitelka tajné služby Čítlová. A chtěl jsem vědět, co se tam dozvíme. Nedozvěděli jsme se vůbec nic, celou dobu mlžila a teďka aktuální zpráva, než jsem šel točit tohleto video, i přes to, že tam včera na ní každý, kdo jí v podstatě ty kongresmeni, co jí dávali otázky a každý jí tam vyzýval k tomu, že prostě totálně selhala a prostě je úplně člověk na špatném místě, že to je úplně jako fakt špatně a že by měla odstoupit,
tak ona včera furt jako to odmítala a dneska teda, nebo teda večer se oznámilo, že se rozjíždí hlasování o impeachmentu jejím, no a dneska teda dobrovolně odstoupila, no, takže takové jako nejnovější novinky, nicméně video na to téma chystám nějaký nový vývoj a je to docela zajímavý. A já jsem to trošičku naznačoval i v tom druhém videu, který jsem točil na Toliv Mor, jestli to někoho napadne. A byli tam asi jenom dva nebo tři lidi, kteří to napadlo. Čekal jsem, že jako, nechtěl jsem to tam říkat úplně na plnou hubu. A čekal jsem, že se prostě z toho, co jsem tam řekl, že se někdo jako chytne a trošku vás napadnou jiný scénáře. Jak říkám, asi jenom dva nebo tři lidi to napadlo, tak zítra se tomu budeme věnovat, tak i v tom videu je to docela zajímavý. No, ale dneska jdeme k tady k tomu, co se teďka děje ohledně Bidena, ohledně Kamaly Harrisové a takový. Trošku by to chtělo si napředat nějakou rekapitulaci, aby jsme věděli, co se jako odehrálo a kdy. Takže já začnu, jo. Ve čtvrtek 27.6., to znamená na konci června, byla první předvolební debata mezi Bidenem a Trumpem a jak už jistě víte, a to proběhlo i mainstreamem, on tam fakt Biden hrozně selhal, jakože úplně na plné čáře, fakt to byla hrozná prohra v té debatě. A fakt je ten, že po té debatě už i mainstreamový média začaly jako mluvit o tom, jo, poprvé po ty vole tady 3,5 letech, jestli náhodou jako Biden je zdravotně jako v pohodě, jestli tam není nějaký jako mentální úpadek nebo něco, jestli náhodou netrpí demenci a takový. Samozřejmě nerozjeli to úplně naplno, jenom to tak jako naznačovali, jestli náhodou je jako zdravý a jestli je ready na to, aby pokračoval dál. Ale myslím si, že každý, kdo nemá v hlavě nakáleno, tak prostě kdo tu debatu viděl nebo aspoň nějaký výstřižky, tak si musí říct ty vole, hej, jako ten týpek už prostě, už by mu měli dát pokoje, už by měl být někde v sanatoriu a už prostě jenom lízat tam tu svou oblíbenou zmrzlinu a prostě hrát bingo, protože jako už by mu měli dát pokoje, už přestat z něho dělat tohle toho lemaňáska. No, takže to byl čtvrtek 27.6. V sobotu 13.7. byl spáchaný ten pokus o ten atentát na toho Trumpa. To taky víme, že jo? Bez úspěchu nedopadlo. Ve středu, to znamená, já nevím, tady 4-5 dní, po tom atentátu neúspěšným, oznámil Biden, že má covid. Jo. Že není vážný, a že nejde jako do nemocnice nic, že prostě se bude sám izolovat doma. Zrušil na pár dní dopředu nějaký schůzky, co měl, a izoloval se. Mimochodem média ho natočili, jak vystupuje z limuzíny, nastupuje do Air Force One, kdy samozřejmě měl zase problém se schodama, ale to zásadní, co je, že sice teda měl covid, ale neměl na sobě roušku a nic za kolem něho, prostě hromada lidí, členů ochranky, tak nevím, jo, tak asi už se dneska roušky prostě neřeší, ale to tam jsem tak trošku odbočil. V neděli 21.7., to znamená o další asi prostě 4 dny později, po tom, co oznámil, že má covid, tak oznámil na sociálních sítích, že se vzdává kandidatury na prezidenta. To vyjádření nebylo na hlavičkovém papíru a i podpis na tom vyjádření byl takový, jakože prostě dost zvláštní. Dost lidí to jakože porovnávalo dokonce i nějací ti, jak se tomu říká, no prostě co se na to specializujou. A prostě jsou nějaký spekulace o tom, že to nepodepsal on, že to prostě není jeho jako rukopis. Co je taky hlavní, je, že prostě tím, že to oznámil na těch sociálních sítích, tak zrovna takovýhle oznámení není úplně jako standardní dávat jenom na sociální sítě. Většinou prostě takovýhle typ oznámení se dělá opravdu jako veřejně na video, že jo, prostě mluví se o tom v televizi a takový. A tohle to proběhlo čistě prostě na sociálních sítích. V zápětí asi, já nevím, v řádu desítek minut po tomhle tom oznámení, tak zase na tom Twitteru oznámil, že doporučuje jako kandidáta jako náhradu za sebe Kamalou Harrisovou. Ve stejný den, ale natočila televize, teď nevím která, dám to tam když tak, reportáž nebo rozhovor s Bidenovým bratrem Frankem. A ten Bidenův bratr Frank řekl, že vlastně důvod odstoupení Joea byly zdravotní potíže, že má závažný zdravotní potíže. A vlastně naznačil v tom telefonátu, že jako už jim nezbývá moc času. Takže jako, že je rád, že odstoupil, že prostě jim nezbývá moc času. A teď trošku odbočím, ale ono to s tím jako souvisí. Tak demokrati a média, samozřejmě víme, s kým média mainstreamový táhnou, že jo,
tak média a demokrati celou dobu, kdy je jakýkoliv projev a vyjadřují se tam na adresu Trumpa, tak se používá spojení prostě jako, že Trump je hrozba pro demokracii. A teď si vemte, že tohle to říkají ti demokrati, kteří vypakovali toho Bidena, můžeme si myslet, že odstoupil dobrovolně. A za chvilku budu mluvit o tom a uvidíte, že to asi úplně dobrovolný nebylo a tomu by asi odpovídalo i právě ten způsob toho odstoupení. Ale chci říct, že tohle to říkají ti stejní demokrati, kteří hejtili toho Trumpa, že je hrozba pro demokracii. Tak ti stejní lidi udělali to, že toho Bidena teda vypakovali a domluvili si nebo prostě nasadili si tam, ještě to není úplně jako 100%, ale nasadili si tam Kamalu Harrisovou. Takže vlastně tím totálně plivli lidem do obličeje, protože to úplně popřelo ten demokratický způsob té volby, protože vlastně v Americe volby fungují tak, že napřed jsou primárky a teprve v zápětí potom jsou skutečné volby. V těch primárkách si vlastně lidi odhlasují ty svoje kandidáty, který chtějí, aby v těch volbách byli a teprve až ve volbách se rozhodne o tom vítězovi z těch kandidátů, který oni si zvolili. Jo, já vám tady mimochodem přečtu jakoby definici primárek, ať to pochopíte, protože některé ty termíny chci, aby tyhle ty videa byly takový, že si tady budeme třeba nejenom věnovat těm aktuálním věcem, ale chci, aby jsme se tady věnovali i některým věcem, které třeba vy neumíste úplně vědět, ale jsou důležitý k tomu, abyste třeba pochopili celkový dění. Jo? Takže tady budou i takový videa, které budou jako že taková konspirátorská encyklopedie, to nazvu. Samozřejmě víme, jak je to s konspiracema, že jo? Konspirace jsou pravda, jenom jsou prostě řečený asi o půl roku dřív, než se to řekne v mainstreamu. Takže teďka k těm primárkám. Primární volby, primaries. Primární volby neboli primárky jsou nominačními volbami, v níž se vybírá pole kandidátů, kteří se budou ucházet o hlasy voličů ve všeobecných volbách. Vítězství v primárních volbách obvykle vyústí v nominaci nebo schválení kandidáta politickou stranou pro všeobecné volby. Ve státech, které pořádají primárky, se hlasuje ve volebních místnostech prostřednictvím volebních lístků. Letos byly primárky napříč USA od ledna do června. Takže chápete to, že prostě ty stejný lidi, který prostě hejtí Trumpa, že hrozbou pro demokracii, tak ty stejný lidi úplně ignorují to, co si lidi zvolili, nebo toho kandidáta, kterého si zvolili, a dosadí, prostě se domluví, že tam dosadí nějakou Kamalu, která se nabízí, protože to je Bidenova, že jo, viceprezident, ale odporuje to tomu demokratickému procesu. Na to je prostě na tom absolutně jako největší nášup. Mimochodem, já si teda jako hrozně přeju, aby to Kamala byla, protože jako jestli dojde na předvolební debatu mezi Harrisovou a Trumpem, tak to bude prostě jako, to bude krvavá lázeň, protože to prostě Kamala je hrozná. O tý se bude mluvit třeba v nějakém dalším videu, natočím video o Kamale, protože to jste určitě samozřejmě asi tak jako z našich médií jakoby neviděli, co ona je za člověk a asi nevíte její historii. A o tím vám rád povykládám a ukážu vám nějaký video, ať si na ní uděláte obrázek sami. Ale to jako, to by bylo fakt jako, že úplně úžasná taková debata. Na to se docela těším, protože ten ju rozebere jako do základu. Teďka se možná nabízí, proč to teda jako takhle udělali, jako, že proč teda toho Bidena vlastně jako vypakovali a proč teda tam strčili tu Harrisovou. No hele, ono je důležité k té pochopení celé ty věci to, že, jak jsem říkal, ten Biden hrozně selhal v té debatě. Už o tom i začali pochybovat tradiční demokratičtí voliči, jestli prostě ten Biden je na to fit. No, pak byl teda atentát, ten nevyšel, takže bylo zapotřebí začít hasit požár a řešit nějaký plán B. No a plán B je, že prostě Biden nemá šanci proti Trumpovi, jo, tak bylo zapotřebí vymyslet nějakého náhradního kandidáta. A tím, že Biden odstoupí, přijde náhradní kandidát, tak ten náhradní kandidát má, že jo, za prvý čistou historii, jo, nemůže Trump stavět svoji politiku nebo svoji rétoriku na tom, že prostě Biden to tady celý 4 roky prostě hrozně hnojil a že teďka to nemůže použít proti Kamale, jo. A taky se tím vyrezetuje celkově to veřejné mínění těch lidí. Prostě oni mají toho Bidena už nějak zažitýho, najednou tam teda přijde Kamala, která má mimochodem hrozný jakoby veřejný mínění. Fakt jakože prostě jako Bidena lidi nesnášeli, jo, ale teda Kamalu tu jako extra nesnáší. Jsou průzkumy,
a ty průzkumy jakoby jsou oblíbenosti viceprezidenta. A ona vlastně už několikrát po sobě získala jakoby titul nejhorší viceprezident nebo nejméně oblíbený viceprezident v historii USA. A to je až tak špatný, že dokonce se tyhle ty průzkumy, když se dělají znova a znova, tak vždycky dopadne ta Kamala hůř a hůř. Takže teďka oni nám budou chtít nakecat, že teda jako sice jako viceprezidentka stála za prd, ale že najednou prostě v prvních průzkumech, a už jsem viděl dneska první průzkum, jakože volební preference, tak nám najednou budou chtít teďka nakecat, že Kamala sice jako viceprezidentka totálně selhala, prostě byla hrozná, ale jako kandidátka na prezidentku by mohla být dobrá a budou jí určitě připisovat, že je jenom o trošičku horší než Trump a nakonec ještě budou, až se bude blížit ten listopad, tak to vyšvihnou, že vlastně ještě lepší než Trump. Protože, hele, no, logicky ty průzkumy jakoby nějakou váhu mají pro některý lidi, pro takový ty lidi, co se nechají ovlivnit, že jo, vidí prostě to stádo, vidí prostě, že jsou čísla takový, tak si řeknou, jo, tak ona bude asi jako dobrá a buď to sformuje ten jejich názor, anebo to minimálně jakoby se v tom ujistí v té volbě. Takže proto ty průzkumy jsou tak důležitý a proto jsou samozřejmě tak zmanipulovaný. Samozřejmě můžeme teďka diskutovat o tom, že když na jednu stranu já průzkumy tady jakože bagatelizuju, tak proč dávám váhu průzkumu o tom, že teda je jako hrozně neoblíbená viceprezidentka. Ale jsou to ty stejný média a nechápu vlastně, jakoby, co by stěžili z toho, že by tady roky mluvili o tom, že teda viceprezidentka je jako hrozně neoblíbená a najednou by to jako otočili. Proč by ji vlastně takhle jako škodili, chci říct, proč by ty průzkumy byly, jakoby byly záměrně negativní na ní a najednou měly by jako hrozně pozitivní. Takže myslím si, že člověk se na to musí koukat trošičku jako s nějakou optikou a s nějakým selským rozumem a trošku si z toho jako vydedukovat nějaký výsledek. Mimochodem, co se nám ještě teďka snaží média nakecat, tak je, nebo i samotná Kamala, že vlastně má nejúspěšnější kampaň ever. To jako si teďka nedělám srandu, jo. V neděli se to teprve oznámilo, dneska máme úterý. A včera už proběhl novinama článek, kdy ona vydala vyjádření, že za necelých 24 hodin od toho, co oznámila teda tu kandidaturu, nebo co se oznámila ta její kandidatura, tak se jí podařilo vybrat 81 milionů dolarů, což se nepodařilo žádnému kandidátovi nikdy dřív. jako really, fakt. A co je na tom úplně jako zajímavé je to, že ona zkoušela, nebo už mluvila o kandidatuře na prezidentku v roce 2020 ve volbách a celý rok 2019 prostě se snažila kandidovat a prostě už rozjíždět jakože tu kandidaturu. A nakonec v prosinci 2019 tu kandidaturu zrušila a jako hlavní důvod uvedla to, že se jí nepodařilo sehnat dost peněz na tu volební kampaň. Zajímavý. Ono, když se nad tím člověk zamyslí, tak ona jim ta Kamala tam perfektně pasuje. Ona je prostě ideální kandidát. Sice je neoblíbená, ale má jednu zásadní věc a to, že to je ženská, nebo dvě zásadní věci. To, že to je ženská a že roky kecá o tom, že to je afroameričanka. Není to afroameričanka, v tomhle tom lže, ona má mámu někde z Indie a tátu někde z Baham, jo? Takže afroameričanka prostě není, ale celou dobu to tvrdí. Už se to na ní vytáhlo, když si jmenoval Biden za viceprezidentku a vůbec to neproběhlo mainstreamem, ale je to normálně dohledatelná informace a to je docela masakr. Takže oni zahrajou už takovou tu vyzkoušenou notu a to, když měl předvolební kampaň Obama, jo, který prostě zahrál to, že nejseš černoch, pokud mě nevolíš. Pak udělali to stejný, nebo něco podobného, s Hillary Clintonovou v roce 2016, když kandidovala proti Trumpovi, tak zahráli zase na notu, nejseš ženská, když mě nevolíš. No, takže teďka udělají to stejný a zahrajou, nejseš prostě černo, když mě nevolíš a nejseš ženská, když mě nevolíš. Takže prostě ona zahraje na to, že prostě bude první ženská, nebo že by mohla být první ženská prezidentka ever a ještě k tomu prostě afroameričanka. Což prostě v dnešním světě diverzity, že jo, a rasové korektnosti a vyváženosti, tak je jako úplně bomba. Akorát teda v tuhle chvíli si říkám, že nevím, co budou dělat s těma
vyplněnýma volebníma lístkama na Bidena. No, to asi jako prostě skončí ve sběru. No. Nicméně v průběhu tohohle videa jsem už tak jako naznačoval, že Bůh ví, jak to nakonec bude, protože ono se začíná šuškat, že jakoby v rámci demokratické strany je obrovský jakoby teďka rozpor, kdy někteří lidi chtějí, aby to byla Kamala Harrisová, a někteří lidi vůbec nechtějí, aby to byla Kamala Harrisová. A třeba jedním z těch, co nechce, tak je Obama. Ten jí prostě podporu nevyjádřil. A zrovna Obama má v rámci demokratické strany fakt docela velký vliv. A vlastně o tomhle to mluví AOC, který teda mimochodem normálně nevěřím ani slovo, jo, protože to je prostě prolhaná pizda. Ale i ona sama řekla, že ta strana je teďka rozdělená. I'm just gonna say it. If you think that there is consensus among the people who want Joe Biden to leave, that they will support Kamala, Vice President Harris, you would be mistaken. Takže ještě to bude zajímavý, jak se to vyvrbí. Nicméně krásně se dá poznat na tom, kdo jakýho třeba politika podporuje, tak se dá krásně poznat, na jaký straně té barikády ten člověk stojí. A hnedka, co bylo krásný, že kromě toho, že teda hnedka vyjádřil podporu Harrisové Biden, jo, nevíme, kdo tam ovládá ten Twitterový účet, tak hnedka snad ten den vyjádřil podporu i mladý Soros. Alex Soros, určitě víte, že vlastně George Soros starší, že předal celý to impérium tomu mladému Alexovi. A ten hnedka tam dal na Twitter fotku prostě s Kamalou. A tohle to krásně komentoval Elon Musk, kdy mu na to napsal, že bych chtěl poděkovat, nebo zazdílel to a napsal k tomu, chtěl bych poděkovat Alexu Sorosovi, že nás nebude napínat v tom, kdo bude další maňásek globalistů. Dokonalý, absolutně dokonalý. No a když jsem teďka tady mluvil o tom rozporu v rámci té demokratické strany, tak ono to má ještě jeden zásadní háček a to zmiňuji záměrně teďka až tady ke konci toho videa. Ono to stojí i v tom názvu toho videa. A tam trošičku narážím jakoby na to úmrtí toho Bidena. Protože ten zásadní háček je v tom, že každý stát v rámci té Unie, v rámci USA, tak má do své míry určitou autonomii. A každý ten stát má svoje volební zákony, které jsou víceméně jako stejný, ale mají nějaké svoje různé odlišnosti. A ta odlišnost je zajímavá třeba ve státě Nevadě a Wisconsinu, kde ten zákon zní tak, že oficiální zvolený kandidát do prezidentských voleb nemůže jen tak sám od sebe odstoupit. Jediný způsob, jak by mohl odstoupit, tak je buď to, že umře, a nebo na 25. dodatek ústavy. A vy určitě nevíte, co je 25. dodatek ústavy, tak já vám teď tady o něm trošičku něco řeknu, ať jste v obraze. 25. dodatek objasňuje, že viceprezident se stane prezidentem, pokud prezident zemře, odstoupí nebo je odvolán z funkce prostřednictvím impeachmentu. Jo? Takže to znamená, že by se stala prezidentkou teďka na krátkou dobu, nebo respektive, aby mohli udělat tohleto, že Biden odstoupí a pošlou tam nějakého jiného kandidáta, tak jediný způsob je, že buď to Biden umře, anebo ho budou muset zbavit prezidentství a nasadit místo něho viceprezidenta. Jo, to znamená Kamalu. A 125. dodatku nás zajímá především bod 4. V bodě 4, nebo ten bod 4 se zabývá případem prezidenta, který není ze zdravotních důvodů schopen vykonávat pravomoci a povinnosti, ale nemůže anebo neučiní sám dobrovolný rozhodnutí. To znamená, že se vezme nějaká jako komise a ta v podstatě posoudí zdravotní stav toho Bidena a ta komise řekne nějaký závěr a řekne, že prostě jo, on na to špatně a nemůže dál vykonávat funkci prezident a proto převezme jeho funkci viceprezidentka Harrisová. Takže co z toho teďka plyne? Buď to teda budou demokrati ignorovat ty volební zákony, což samozřejmě se dá napadnout, i když napadly se i volby v roce 2020 a na spoustě míst se děly věci, které byly v rozporu s těma volebníma zákonama a stejně se s tím nic jako moc neudělalo. A nebo teda Biden umře, anebo se sadí na ten čtvrtý bod toho 25. dodatku ústavy. No a ono je právě takový jako zajímavý to, a to už jste možná zaregistrovali, už se o tom dokonce dneska začalo psát i v Česku, že vlastně od toho, co Biden oznámil, že má ten covid,
tak od toho dne vlastně nikde veřejně nevystoupil, nebyl žádný video, nebyl žádný přenos, nebyl žádný rozhovor, nic. A začíná se spekulovat o tom, jako jestli se něco nestalo, jestli není vážně nemocný, někde na smrtelný posteli, nebo jestli není dokonce mrtvej. A jedna taková zajímavost, že vypovědělo hromada policistů z Las Vegas, že byl jakože rychle převezený z Las Vegas letadlem do Delaware a bylo to z důvodu nějakých vážných zdravotních důvodů. No, takže jako Bílý dům zatím žádný vyjádření nevydal a Kamala Harrisová včera nebo předevčírem letěla do Delaware. Takže jako zatím nevíme, co se děje. Nikdo prostě Bidena neviděl a čeká se. Dokonce jsem četl nějaký spekulace, že to jsem četl v noci, že je ve vážném stavu v nějaký nemocnici a že se možná nedožije rána. Nevím, není to prostě potvrzená zpráva, zatím jenom prostě spekulujeme. Takže je to takový jako zvláštní, že teďka jsem vám před chvilkou řekl o tom, že vlastně oni tohle to udělat nemůžou, že jedině za předpokladu prostě dvou variant, buď to smrt, anebo 25. dodatek ústavy. A najednou tady máme situaci, kdy teda nikdo nic o Bidenovi neví a začíná se teda spekulovat, jestli teda už není mrtvej, nebo co bude. Takže myslím si, že se máme v následujících dnech docela na co těšit, že to bude ještě zajímavý ten vývoj. Já určitě chci zítra dát dohromady to video, nějakou jako analýzu novou o tom, co se tam teda odehrálo při tom atentátu, co se zatím ví, co jsme se jakoby dozvěděli už z toho vyšetřování. Dneska mimochodem oznámili nějací kongresmeni, že dali dohromady nezávislou vyšetřovací komisi složenou ze 7 republikánů a 6 demokratů a že mají dokonce podporu soudu, že můžou si žádat jakoby výpovědi svědku pod přísahu a takový, takže a že to prostě chtějí prošetřit, protože evidentně ta oficiální komise asi nedosáhne ničeho. A já jenom bych tak jako chtěl ještě teďka říct závěrem toho videa, nebo prostě jsem si říkal, že by bylo zajímavý třeba vždycky v nějakém videu na konci otevřít jako nějaký dotazy nebo otázky, nad kterými můžete přemýšlet. A tak já tady mám na dnešek takové otázky jako: a co vy na to, jo? Možná vás to někam nasměruje, možná mi můžete napsat třeba svůj názor na to. Myslíte si, že by oznámil Biden konec té kandidatury? Nebo že by tohle to, co se teďka tady odehrálo od té minulé středy, že by ten covid a to oznámení té kandidatury, prostě konce kandidatury a Harrisová takový, jestli by se to událo, kdyby vyšel ten atentát? A jestli si nemyslíte, že náhodou tohle to je takový jako plán B, že plán A nevyšel, tak je na řadě plán B. No, hele, dokoukali jste to až semka, napište mi určitě do komentářů, co si o tom myslíte. Klidně mi pište, i když tak, kdybyste chtěli nějaký témata na videa, který tady mám udělat. A já vám každopádně moc děkuju za tu podporu, fakt jste úžasný a rozprdíme to tady. Mějte se, čau.